54,46 to je čas Huberta Citovského na poslední překážce. Do překážky číslo 1 v tuto chvíli míří a právě přijíždí polská reprezentantka Veronika Kwiatek. Samozřejmě i toto jméno už vám určitě není cizí, protože Veronika dnes startuje podruhé. A právě s tímto spřežením Veronika předvedla nádhernou drezuru, nádhernou v hodnotě 42,73 trestného bodu a zcela zaslouženě obsadila v drezuře první místo. Takže pojďme se podívat, jak Veronika zabojuje v dnešním maratonu.